který dnes v podvečer přivítá Karla Randáka. Karel Randák bude mluvit o tématu bezpečnosti a korupce. Nyní mi dovolte, abych Karla Randáka krátce představil. Karel Randák je bývalý vrcholový sportovec, je závodně jezdil na kole, je dvojnásobný mistr republiky a do dneška drží rekord v závodu na 100 kilometrů, československý rekord. Po revoluci působil ve zpravodajských službách, nejdříve v bezpečnosti informační služby a později v české zahraniční zpravodajské službě, kde později zastával funkci ředitele. No a když ve zpravodajských službách skončil, tak vstoupil do veřejného prostoru, začal pracovat v nadačním fondu proti korupci a tam se podílí na rozkrývání korupčních kauz. Jistě všichni znáte, jen pro úplnost uvedu například kauzu Dopravní podnik nebo kauzu Ministerstva práce a sociálních věcí. Teď ještě jenom telegraficky přiblížím organizaci dnešní přednášky. Pan Randák bude nyní asi tak 15 minut mluvit, ale velice stojíme o to, aby se z té počáteční přednášky stala beseda. Budeme velmi rádi, když se budete ptát, a proto bych se s vámi domluvil tak, že pokud se budete chtít zeptat, nějak mě to naznačíte třeba zvednutím ruky a můžete se klidně ptát, kdykoliv budete chtít, já vás vyvolám, udělím vám slovo a vy budete moct položit otázku nebo případně říct svůj názor. Tak, to je z mé strany všechno. Já teďka předám mikrofon panu Randákovi, který začne. Dobrý večer. Já teda si dovolím sedět. Doufám, že mě v tom nenecháte samotného, že se skutečně budete ptát. Já můžu, mám teda připravenou prezentaci na delší dobu, pokud by to bylo nezbytně nutné. Nicméně samozřejmě bych preferoval vaše otázky a eventuální moje odpovědi, pokud na ně budu na vaše otázky odpovědět schopen. Takže tolik asi na začátek. Já bych na úplný začátek uvedl, jakkoliv to nedělám, přidržel bych se podobného modelu, jako jaký má můj, můžu říct, kamarád Jan Kraus ve své talk show. Takže na samý začátek bych uvedl pár čísel, které se týkají korupce a České republiky, respektive politického a jiného prostředí, nakonec i prostředí bezpečnostního, protože s tím je to svázáno. Podle jakýchsi výzkumů veřejného mínění korupci považuje za nejzávažnější společenský problém 95% občanů České republiky. Podle průzkumu Sociologického ústavu Akademie věd je 42% občanů přesvědčeno, že do braní úplatků a korupce je zapojena většina veřejných činitelů, a dalších 23% je přesvědčeno o tom, že se ho dopouštějí téměř všichni veřejní činitelé, tedy politici, úředníci státní správy a samosprávy. A prostým součtem zjistíme, že 65% občanů, to znamená 2/3 obyvatelstva, považují Českou republiku, náš stát, za otevřeně zkorumpovaný a na korupci de facto postavený. Což jsou čísla, která sama o sobě hovoří za vše, ale hovoří také o tom, že jsou-li pravdivá a není žádný protiargument proti tomu, respektive nebyl udělán žádný jiný průzkum, který by říkal něco jiného, tak pochopitelně je nevyhnutelné, že takováto čísla a takovéto přesvědčení lidí se musí odrážet i na tom bezpečnostním prostředí, které samozřejmě ale je velice těsně navázáno na to prostředí politické. Takže tolik jenom na úvod, to jsou opravdu čísla, která asi jsou zarážející, nemám k dispozici, nebo nedal jsem si tu práci, abych si zjistil čísla ze zahraničí,
ale pro člověka, který se pohyboval 15 let nebo 17 let ve státní správě, ve zpravodajských službách a který byl přesvědčen o tom, že jaksi svojí činností se snaží pro tento stát konat jakési dobro, ať už v pozici důstojníka kontrarozvědky anebo potom rozvědky, tak takováto čísla jsou skutečně zdrcující. Takže tolik na úvod. Teď mi dovolte ještě jiný takový úvod, který už se bude týkat přímo korupce. Nebudu dělat chytrého, našel jsem si to. Slovo korupce z latinského corrumpere, což znamená zkazit, znetvořit, podplatit. A definice korupce zní tak, že tímto termínem rozumíme zneužití postavení nebo funkce v politice či veřejné správě k osobnímu prospěchu. Cílem této přednášky určitě není smysl, nebo smyslem této přednášky není poukázat na takové typy korupce, které by neměly vliv na to bezpečnostní prostředí nebo respektive na dopad na stát jako takový. To znamená, že není na místě zmiňovat formy korupce, té takzvané malé korupce, se kterou jste se určitě všichni v životě potkali, která skutečně bezpečnostní prostředí, ale nakonec ani politické prostředí není schopna výrazněji ovlivnit na to, aby ho nějakým způsobem ohrozila. Uplácení lidí ve státní správě lahvemi vína, bonboniérami a podobně, uplácení dopravních policistů, když spácháte dopravní přestupek, uplácení u lékaře, aby se vám dostalo lepší péče. To samozřejmě jsou jevy, o kterých lze mluvit asi dlouho a které jsou ve společnosti zakořeněné už po desetiletí, možná že ještě díl, ale nejsou to jevy, které by měly vliv na bezpečnostní prostředí v České republice. Které typy tedy skutečně to bezpečnostní prostředí ohrožují, respektive dokáží ohrozit i vlastní fungování státu. Zaprvé je to v menší míře, je to takzvaná velká, nebo někteří lidé ji také říkají politická korupce, která je spojena s korupcí politických špiček a dalších významných představitelů, ale především je to takzvaný state capture, což je jev, kdy de facto dochází vybranou skupinou lidí nebo vybranými soukromými subjekty k ovládnutí legislativního procesu v tom daném státě. A já se obávám, jak se k tomu dostaneme za chvilku, že to je věc, ke které jsme v České republice dospěli už před několika lety. Ještě k té velké korupci a k tomu, co si pod ní lze asi představit. Já tady uvedu pár bodů, které jsem si vypsal. Zneužívání veřejné moci při udělování veřejných zakázek. O tom by moji kolegové z Nadačního fondu proti korupci mohli napsat celé knihy. Klientelismus, nepotismus, to znamená obsazování přátel, respektive příbuzných do funkcí, které vám mohou pomoci ovládat některou součást státní správy, respektive některou součást veřejné moci. Nehospodárné užívání, respektive zpronevěra veřejných zdrojů. Tady asi také, myslím, není co dodávat. Prospěch z privatizačních procesů, machinace při přidělování monopolních licencí a tak dále a tak dále. Takže to jsou asi ty tak ve zkratce pět bodů, které lze označit termínem velká korupce. A pokud se podíváte do dnešních novin, včerejších novin, do novin, které vyšly před týdnem, půl rokem, tak v každém výtisku těch novin dokážete identifikovat některý z těch bodů, který vám je tady předkládán. State capture, to znamená ovládnutí legislativního procesu soukromými subjekty,
co si pod tím lze představit. Využívání, respektive zneužívání legislativní moci, ovlivňování voleb a neprůhledné financování volebních kampaní, nelegální financování politických stran, korupce soudní moci, snaha o získání kontroly nad veřejnými institucemi pro osobní prospěch, politické vydírání, korupce médií. Nejsem si jist, jestli je k tomu potřeba cokoliv dodávat. Myslím si, že ne. Právě u těch bodů právě tak platí to, co jsem říkal předtím, že pokud si vemete kauzy, které byly zveřejněny v několika uplynulých měsících, respektive letech, tak se dostanete přesně k těmto bodům, počínaje neprůhledným financováním politických stran, když se podíváte, jak bývá před volbami olepena republika všelijakými billboardy, pak zjistíte, kolik která politická strana dala na volební kampaň, tak zjistíte, že to nelze udělat jinak, než jakýmsi nelegálním financováním. Úsměvně potom musí znít vysvětlení některých představitelů politických stran, že pokud by měli nějaké nelegální financování, tak by přeci kontrola by to musela najít v jejich výročních zprávách a tak dále. Korupce soudní moci, památný výrok místopředsedy Nejvyššího soudu pana Kučery, že když jde o, pokud se jedná o pád vlády, tak spravedlnost musí jít stranou. Korupce médií, to jsme, myslím, bohužel svědky dnes a denně. Tím neříkám, že jsou korumpováni ti jednotliví redaktoři, kteří píší, ale spíše to o tom, že jednotlivým médiím nejsou poskytována, nebo respektive je jim vyhrožováno, jejich majitelům je vyhrožováno, že nedostanou peníze na reklamní v rámci zveřejňování reklamy, že bude stažena reklama z jejich listu, z jejich média, a tím pádem de facto by byli odsouzeni k tomu, že to médium nebude konkurenceschopné. Takže tolik asi k tomu. Dovolte mi, abych vám připomněl, protože byť mám v současnosti jaksi pozastavenou činnost, nebo respektive požádal jsem o pozastavení svého členství v Nadačním fondu proti korupci. Nakonec už tady zmínka o těch kauzách, které Nadační fond dělal, tak dovolte mi, abych uvedl pár příkladů, kterými se Nadační fond zabýval, a zároveň abych se pokusil aplikovat na ten výše uvedený výčet. Tou asi nejznámější, byť já si nejsem jistý, jestli je to úplně největší kauza, kterou se Nadační fond zabýval, byla kauza dopravního podniku. Začalo to předraženými jízdenkami, pokračovalo to bezpečnostním systémem, pronájmem reklamních ploch, kauzou Opencard a tak dále a tak dále. Je potřeba si uvědomit, že dopravní podnik je magistrátní organizace, dostává, jeho rozpočet je 11 miliard korun ročně, z města dostává dotaci na činnost, tuším, jestli se dobře pamatuju, 6 miliard korun, a ty nejstřízlivější odhady, ke kterým my jsme se dostali v Nadačním fondu, hovoří o tom, že z těchto 11 miliard minimálně, a říkám, to jsou to nejstřízlivější odhady, minimálně 1 miliarda z této částky se dostává do rukou, do který bych se dostávat neměla, a není využita na to, na co by využít být měla. Další kauzou, velkou kauzou, a to si myslím, že ta úplně zapadla, myslím, že je na místě i co nejčastěji připomínat, byla kauza zmařené státní investice v českých energetických závodech na modernizaci elektrárny Prunérov, která zároveň souvisela s nelegální těžbou v povrchovém dolu nástup Tušimice, kde podle všech odborných posudků je jasné, že jsou vráženy peníze ve výši 25 miliard korun
do modernizace elektrárny, která zhruba tak 7 let před koncem své životnosti už nebude mít uhlí na to, aby vůbec byla v provozu. Další takovou kauzou, která snad dojde k nějakému konci, je kauza na Ministerstva práce a sociálních věcí, machinace při veřejné soutěži na systém vyplácení sociálních dávek. Oni to nebyly machinace při veřejné soutěži, protože fakticky žádná soutěž na ten systém nebyla. Nakonec, jak se ukázalo, i policie nějakým způsobem zareagovala. Náměstek Šiška se ocitl ve vazbě, protože se pokusil v rámci této soutěže nabídnout jakousi protikompenzaci firmě, která jeho zásluhou byla z toho systému vyplácení sociálních dávek vyšachována. No a nejnovější takovou kauzou je kauza Nemocnice Na Homolce, kde se jedná o pronájem konsignačních skladů. To jsou sklady, kde předem vybrané firmy dodavatelské dováží zdravotnický materiál, ze kterých pak nemocnice čerpá. Takže když si vezmete jednu kauzu po druhé, ty, které jsem tady vyjmenoval, tak je samozřejmě můžete bez problémů napasovat na to, co jsem říkal, na ty podoby velké korupce, ať už je to zneužívání veřejné moci při přidělování veřejných zakázek, machinace při přidělování monopolních licencí a podobně. Teďka bych uvedl několik příkladů korupčních kauz, které byly, alespoň prozatím tedy, pokud já vím, tak víceméně bezvýsledně šetřeny ze strany policie České republiky, respektive státního zastupitelství, a přímo souvisely s bezpečností státu. Jsou to pochopitelně v prvé řadě ty kauzy, které mají vazbu na resort Ministerstva obrany. A tady velmi stručně nákup dopravních letadel Casa, nákup obrněných transportérů Pandur, úplatky při pronájmu stíhacích letounů Gripen, modernizace tanku T-72, nevýhodné výměny stíhacích letounů MiG-29 za vrtulníky Sokol, NEP a především, což už je dávno zapomenuto, to lze hodnotit jako jedno z velkých ohrožení bezpečnosti, je neprůhledné výběrové řízení na tzv. Štábní informační systém, což je informační systém, který, ta soutěž probíhala někdy první polovině 90. let nebo kolem poloviny 90. let. A to už mnozí lidé zapomněli na ty machinace kolem toho. Je to informační systém, který de facto umožňuje fungování ministerstva obrany. Takže to jsou ty kauzy, které byly spojeny s ministerstvem obrany. Nyní pár kauz, které se nejznámějších příkladů korupce ve státní správě mimo resort ministerstva obrany, kauza bývalého ministra dopravy Aleše Hřebíčka a společnosti Viamont. Myslím si, že není třeba k tomu cokoliv dodávat. Právnická fakulta v Plzni a sporné udělování vysokoškolských titulů politikům, zastupitelům, příslušníkům bezpečnostních sborů. Nejnověji teďka kauza Davida Ráta, také asi těžko co dodávat. A především, to je věc, které média nevěnovala příliš velkou pozornost a myslím si, že by si to pozornost zasloužilo, je kauza šéfa Czech Investu Miroslava Křížka. V neposlední radě pak, ať se podíváte na jakoukoliv státem vlastněnou společnost, tak veřejné zakázky, které jsou ve společnostech ČES, Lesy České republiky, České dráhy, Správa železniční dopravní cesty a podobně, tak ve všech těchto organizacích můžete nalézt zakázky, které byly buď předražené, nebo zmanipulované, nebo přidělené v rozporu s platnou legislativou. Určitě by bylo možno uvést celou řadu dalších příkladů. Nemá cenu se do toho vůbec v tuto chvíli pouštět, protože to bychom tady strávili celý večer jenom suchým výčtem.
Bohužel velmi malá část se dočkala svého vyřešení a to, že se tak děje, v podstatě může vést k jenom třem závěrům, ze kterých v podstatě podle mého názoru jenom jeden je platný. Za prvé, v České republice dosud neexistuje odpovídající legislativa, která by umožnila toto jednání odpovídajícím způsobem postihovat. Takže si myslím, že tento bod nepochybně platil zhruba do poloviny 90. let, kdy vznikalo nové politické, ekonomické prostředí, které teprve tu legislativu tvořilo. A bylo možno se odvolávat na to, nebo respektive bylo možno omlouvat nejkřiklavější případy tím, že de facto legislativa na ty, které konkrétní kauzy nepamatovala. Což byla tedy také faktická pravda. Ale v dnešní době si myslím, že už tento argument nemůže obstát. Druhá věc je, že policie, respektive všechny orgány činné v trestním řízení, nejsou natolik na odborné výši, aby byly schopné trestně právně postihnout všechny ty uvedené kauzy nebo všechny kauzy, které v podstatě s korupcí jsou spojené. Tady je potřeba říct, že nepochybně jako finanční podvodníci, makléři bankovní, tak i lidé, kteří jsou zapleteni do korupce, tak vždycky budou o krok před orgány činnými v trestním řízení. Vždycky bude to je stejné jako s dopingem ve sportu. Vždycky ti, kteří ten doping užívají a vymýšlejí, jsou o byť malý krok před těmi, kteří doping odhalují. A tady je to velmi podobné, takže jsou vynalezány neustále nové a nové systémy, jak obejít zákon, respektive jak zakamuflovat tento peněz, který je z toho státního rozpočtu vyváděn. Tudíž tento bod v zásadě by bylo možno brát v potaz, nicméně to procento těch kauz, těch neobjasněných kauz, je tak vysoké, že myslím si, že i jaksi velká neodbornost orgánů činných v trestním řízení by zcela nevysvětlovala to vysoké procento. A za třetí, a to si myslím, že tady se k té pravdě blížíme nejvíc, je fakt, že v uplynulých letech došlo, a teď, když říkám v uplynulých letech, tak myslím skutečně od, jak se zmíním za chvilku, téměř od začátku vzniku, to znamená od raných 90. let, od vzniku České republiky, došlo díky jaksi vysoce nestandardnímu politickému prostředí ke vzniku systému, který určité úzké vrstvě privilegovaných lidí fakticky zaručuje beztrestnost. A z tohoto pocitu té beztrestnosti potom pramení to, že ti lidé si myslí, že de facto mohou ze státu si udělat takovou dojnou krávu a že si mohou v tom státě udělat, co chtějí, protože fakticky nikdo z nich do současné doby z těch takzvaných velkých hráčů nebyl potrestán. Když to vztáhneme na úplnou současnost, tak nevím, jestli jste si toho všimli, ale za povšimnutí to nepochybně stojí. Minulý týden, jestli se nemýlím, tak se do České republiky, nebo respektive do médií v České republice, se dostaly závěry auditních zpráv z Evropské komise a tyto závěry jsou více než alarmující. Tam nejenže České republice vytýkáno, že nefungují kontrolní mechanismy na jednotlivých ministerstvech, zmiňována jsou tam především ministerstva dopravy a financí, ale především je tam vysloveno podezření, že ze strany ministerstva financí jsou výroční zprávy ministerstva dokonce zkreslovány a jako takové jsou posílány do Bruselu. Zarážející na tom je, že tyto závěry, nebo respektive ty závěry auditních zpráv, byť do České republiky byly poslány na ministerstva oficiálně,
tak především ministerstvo financí se ty závěry tohoto auditu pokusilo až do velmi nedávné doby utajit. A vlastně bychom se na to konto tedy měli ptát, jak je možné, že jsme došli do té situace, kdy jsou v podstatě splněny veškeré parametry, tak jak existuje definice korupce, jak existuje definice velké korupce, jak existuje definice state capture, a kdo vlastně nese za tento stav odpovědnost. Já bych jenom připomněl velmi krátce, abyste si udělali představu, protože jaká byla historie vývoje, politického vývoje v České republice a kdo všechno vlastně se potýkal, nebo jak postupně ten systém narůstal a jak postupně vznikal. Všichni víte, že v letech 92-96 byla u vlády ODS, premiérem byl Václav Klaus. Tam, jak říkám, podle mého názoru, skutečně legislativa byla velmi děravá, ať už se to týkalo vymáhání státního dluhu v zahraničí, protože nepochybně se tam neúplně jaksi korektně postupovalo při přidělování takových těch plných mocí k vymáhání státního dluhu v zahraničí, který byl v nejrůznějších zemích, v Indii, v Rusku, v Libii, to byly státy Sýrie, to byly státy, které České republice dlužily obrovské peníze, ale nikdy se v zásadě z toho stát nikdy nic neměl, protože se nikdy žádné pohledávky nepodařilo vymoct. Ale říkám znova, podle mého názoru, veškeré kauzy, které byly mezi těmito lety, to znamená 92 až 96, první polovina 90. let, tak až na některé zcela flagrantní, to znamená zakládání některých bank, krachy těchto bank, přidělování bankovních licencí a tak dále, tak to byla věc nedostatečné legislativy, respektive takových těch takzvaných divokých 90. let. Nemyslím si, že by zpětně bylo v dnešní době možno kohokoliv za tu dobu trestně právně postihovat. V letech 96 až 98 vládla, nebo byla i u vlády koalice ODS, KDU, ČSL a ODA. Premiérem byl Václav Klaus. Ve 200 členem parlamentu tato vláda měla 99 poslanců, to znamená menšinu. Fungovala s tolerancí České strany, nebo Československé strany, tehdy ještě sociálně demokratické. A tady začaly být první nebo přicházely první signály o tom, že není všechno v pořádku, především s financováním politických stran. To znamená, objevily se první signály, finanční skandály, především ODS v té době, která také potom v roce 98 fakticky vláda skončila, nastoupila vláda premiéra Tošovského. V letech 98 až 2002 byla u vlády ČSSD, premiérem byl Miloš Zeman. ČSSD měla 74 poslanců z 200 členého parlamentu, takže to byla menšinová vláda v podstatě. Vládla díky opoziční smlouvě s ODS. Opoziční smlouva podle mého názoru, a nejenom tedy podle mého názoru, ale já jsem o tom hluboce přesvědčen, byla přesně tím zlomovým bodem, který umožnil vznik systému tak jak ho vidíme dnes. Protože v zásadě došlo k rozdělení postů, vládních postů, ale díky tomu, že ta vláda byla menšinová, tak opoziční strana, to znamená v té době ODS, si mohla dávat podmínku, že dojde k rozdělení určitých míst ve státní správě, ve státních podnicích, které pak byly přesně tím základem toho, že začal vznikat ten systém, o kterém jsem mluvil. Ale myslím si, že v této době to ještě nebylo
posunuto do té úrovně, že by tato opoziční smlouva nebo v rámci této opoziční smlouvy byly zasaženy orgány činné v trestním řízení. To znamená, nebyla zasažena v té době ani policie, myslím si, že ani státní zastupitelství a už vůbec ne justice. To lze přičíst až vládě, myslím si, ČSSD, nebo respektive ČSSD, KDU a Unie svobody, Demokratické unie. Nemyslím si, tato vláda vládla v letech 2002 až 2005, především tedy za premiéra Grosse, protože předtím byl premiér Špidla, ten tomu asi nelze z tohoto pohledu příliš mnoho vyčítat, ale především za premiéra Grosse, tím, že premiér Gross předtím působil dva roky jako ministr vnitra, tak především díky Stanislavu Grossovi došlo k zatažení jako ovlivňování policie a orgánů činných v trestním řízení do této hry, abych tak řekl, a přímému ovlivňování policie ze strany politiků. A myslím si, že by se dalo najít poměrně dost příkladů, kdy policie, tak především státní zastupitelství, nebo ne tak především státní zastupitelství, ale i státní zastupitelství začínají jednat, a to prosím jaksi zcela dobrovolně, bez toho, že by je kdokoliv nutil, v souladu s politickými přáními politiků, kteří jsou právě u moci. To znamená, že ti politici už ani nemuseli vyvíjet na policii a na státní zastupitelství nějaký velký nátlak. Tam už přímo existovala jakási dohoda, že státní zastupitelství i policie budou v případě, že se bude jednat o politiky, kteří by měli být postiženi z jejich strany, takže tam bude minimálně benevolentní přístup. No a tím se dostáváme do roku 2006, kdy se dostává k moci opět ODS v koalici, nejprve tedy s KDU a se stranou Zelených. To byla vláda Mirka Topolánka, která z mého pohledu je dobou totálního temna, totálního propojení politiky, policie a soudní moci s biznesem. Oni se s tím ani především významní biznismeni někteří ani netají. A výsledkem této kooperace a této spolupráce byla v podstatě ona trestně právní nepostižitelnost té úzké, já nechci říkat elitní, ale asi to tak lze vnímat, elitní skupiny lidí. Vysloveně dochází k zametání korupčních kauz ze strany nejvyššího státního zastupitelství i vrchních státních zastupitelství, jak v Praze, tak v Olomouci. Na exekutivní soudní posty byli dosazeni úředníci, kteří byli 100% loajální vládě a politikům. A v této chvíli se, myslím si, že naplno projevila absence zákona o státní službě, protože ku příkladu náměstkovská místa na ministerstvech, byť to je taky pozůstatek ještě i opoziční smlouvy, ale tady to bylo dovedeno k dokonalosti, tak to jsou vysloveně politické posty, kdy ti lidé fakticky tam zastupují určitou politickou stranu a nejsou tam bráni tak, jak by tam měli být. To znamená jako odborníci, kteří jsou zodpovědní za určitou část činnosti toho daného ministerstva. Název tohoto mého proslovu je korupce a bezpečnost, takže zcela oprávněná otázka v tuto chvíli by měla být, jak vlastně to dopadá na bezpečnost České republiky. Jestliže dochází k tomu, že ministerstvo obrany, když to vemu z toho nejjednoduššího konce, fakticky je schopno téměř zneschopnit armádu tím, že ji připraví o peníze, protože je schopno nakoupit nebo respektive plánovat peníze na věci, které armáda nepotřebuje, nebo respektive potřebuje v daleko jiné míře nebo v daleko menší míře.
protože, a to já jsem ještě byl toho svědkem ve státní správě, kdy pandurů, kterých nakonec bylo koupeno asi 107, tak původně jich bylo objednáváno asi 440. To byla tehdy vize, to byla vize tehdejšího ministra obrany Jaroslava Tvrdíka. A to, když přepočtete na počet vojáků, tak každý motostřelec by jezdil ve vlastním panduru a možná, že by si ho mohl vzít ještě i na chalupu. Pak ten počet byl snížen na zhruba 200, následně na těch 107, ale tam zase ta jednotková cena narostla natolik, že v podstatě těch 107 pandurů stálo tolik, jako mělo stát těch 200, které byly objednány předtím, takže v tom velký rozdíl, co se úspor týče, zaznamenán nebyl. Pokud někdo schopen doslova a do písmene rozstřelit systém vyplácení sociálních dávek bez toho, že by měl připraven jeho adekvátní náhradu, tak z mého pohledu přímo ohrožuje bezpečnost státu, protože jestliže nemůže být nic horšího, jestliže se lidé nedostanou ke svým nárokům, nárokovaným penězům, tak stát od státu nebo ke státu budou přistupovat jako ke svému nepříteli a v okamžiku, kdy těch občanů ten stát bude, nebo ty občany stát bude potřebovat, tak oni se k němu obrátí zády. Peníze, které byly takhle utraceny, mohly být použity na daleko prospěšnější věci. Já s oblibou uvádím příklad vybudování nechci říkat instituce, ale jakéhosi systému, který by umožňoval jakési záchranné sítě, která by umožňovala lidem v případě, že se dostanou nezaviněně do nějakých problémů, tak nějakou dobu přežít v případě, že dojde k teroristickému útoku a rodina přijde o živitele rodiny, tak ti lidé by si měli být vědomi, že ten stát se o ně dokáže postarat. Takovýto systém nikde v České republice neexistuje a dokonce se ani neuvažuje o tom, že by vzniknout měl. Existovat nemůže, protože na něj samozřejmě nejsou peníze, které byly vyplaceny jinde, které byly vyplaceny na stavbě neuměrně drahých dálnic, neuměrně drahých cyklostezek. Já jsem cyklista, takže já jsem se jel podívat na tu cyklostezku, která je vysutá někde tamhle a jejíž asi 800 metrů stojí, já nevím kolik desítek milionů, takže to jsou věci, které, nad kterými skutečně rozum zůstává stát a při správných kontrolních mechanismech, a to jsou za prvé zákon o veřejných zakázkách a za druhé, a to především zákon o finanční kontrole, který de facto existuje, ale není nikým respektován a není nikým jaksi uváděn do praxe, tak by k něčemu takovému nemohlo docházet. Jenom na vysvětlenou, zákon o veřejných zakázkách je zákon, který, o něm se hodně diskutuje, ale je to zákon, který de facto jaksi upravuje pouze technikálie veřejné zakázky, jak má být zadávána a tak dále a tak dále. Zatímco zákon o finanční kontrole říká, kdo fakticky za ty vydané peníze je zodpovědný, kdo posuzuje, kdo má posuzovat, jestli ty finanční prostředky jsou vydány efektivně, účelně a tak dále a tak dále. Takže pokud tento zákon by byl uplatňován, tak na konci každé takové zakázky najdete člověka, který se pod to podepsal a který v případě, že potom bude zjištěno, že ty peníze byly vynaloženy neefektivně, neúčelně, v rozporu s nějakým smyslem, tak je tam konkrétní člověk podepsaný, který by měl být postižen. Ale ten zákon, o tom málo kdo ví, ten zákon se de facto vůbec neaplikuje, nebo aplikuje se s takovými všelijakými možnými obezličkami, že fakticky do praxe uváděn je velmi alibisticky. Takže tolik asi, nevím, jestli jsem nepřetáhl zmíněných 15 minut, asi jo, ale tak mi to promiňte,
těším se na vaše otázky. Takže kauza Dalík. Já si myslím, že nebylo od samého začátku patrné, že bude propuštěn. Hnedka následně, že budou činěny nějaké pokusy o zametení. Já si myslím, že ty pokusy dali se očekávat, že budou činěny, ale to propuštění já bych spíš přičítal tomu, že já mám pocit, že to dostal obvodní soud pro Prahu 4. A obvodní soud pro Prahu 4 je prostě proslavený tím, že lidi do vazby nedává. Takže v okamžiku, kdy se ta kauza dostala k obvodnímu soudu pro Prahu 4, a neptejte se mě na důvody, prostě to je statistický fakt. Takže spíš by bylo zajímavé vědět, proč se ta kauza dostala, a to já nevím, to se přiznám, proč se dostala k tomuto obvodnímu soudu, jestli to byl nějaký záměr, nebo jestli to byla náhoda. Ale víceméně v tu chvíli bylo jasné, že Marek Dalík do vazby nepůjde, respektive, že bude vyšetřován na svobodě. To neznamená, že ta kauza musí být zametená, pochopitelně dává mu to určité možnosti. A já neříkám, že uteče do zahraničí, protože to si myslím, že by byla asi největší chyba, kterou by udělal. Ale dává mu to nepochybně možnosti, jak nějakým způsobem asi ovlivňovat svědky nebo něco podobného. Kauza MPSV, jestli vám to takhle stačí teda. Jo? No, myslím si, že se tam jedná o plánovité zametení, pokud tedy za to zametení nepovažujeme to přidělení té kauzy na obvodnímu soudu pro Prahu 4. Kauza Ministerstva práce a sociálních věcí a ministra Drábka. I to já mám z pana ministra Drábka takový pocit, že spousta lidí ho má za chudáka, který de facto neví, co se na tom úřadě děje, že to tam všechno ovládal zlý pan náměstek Šiška, ale já jsem přesvědčen, že to tak není, protože ministr Drábek nepochybně velmi dobře věděl, co se tam děje. Jeho argument je o tom, že se do výběrového řízení přihlásila jediná, a já si teďka nejsem jistý, jestli to fakticky to výběrové řízení, o kterém mluvím, nebo kterým jsme se zabývali, no, jsem přesvědčen, že ne, protože tam žádné výběrové řízení neproběhlo. Vy mluvíte o něčem jiném, než o té výplatě těch sociálních dávek. Jo. Ale pokud se do výběrového řízení na Ministerstvu práce a sociálních věcí přihlásila jediná firma, tak to bylo proto, že ty podmínky byly nastaveny a toho výběru řízení byly nastaveny tak, že žádná jiná firma se tam přihlásit nemohla. A na to dám ruku do ohně, že prostě prostřednictvím ať už pana Šišky nebo kohokoliv jiného
jestli v tom byl šéf odboru IT, nebo já nevím, kdo to výběrové řízení vypsal, protože to je běžný postup. A byl to úplně běžný postup na Ministerstvu práce a sociálních věcí, protože když budete mluvit off record s lidmi, kteří jsou zaměstnáni ve velkých firmách, myslím počítačových firmách, tak vám, bohužel off record, vám řeknou, že do spousty výběrových řízení oni se ani nehlásili, protože věděli, že nemají šanci. Že je to prostě výběrové řízení šité na míru jednomu uchazeči a to já předpokládám, že je přesně tenhle ten případ. Počet podpisů, to je budu zcela upřímný, podpisů rozhodně se mi ne. V tuto chvíli to nevypadá, že by se mi podařilo sebrat 50 tisíc podpisů, protože moji hlouposti jsem se sběrem podpisů pravděpodobně začal velmi pozdě, takže v zásadě v tuto chvíli se to jeví jako nereálná varianta, i kdybyste se mi tady podepsali teďka všichni. Ale takže já se spíš teďka budu zaměřovat na to, aby se mi nepodařilo sehnat 10 nezávislých, nebo alespoň částečně nezávislých senátorů, kteří by byli ochotní mě podpořit. Na poslance se obracet nebudu, protože tam to skutečně nemá cenu. A pokud se mě ptáte, kdo z mého pohledu nejvhodnějším kandidátem, jiným, na to mám velmi jednoduchou odpověď. Já jsem na to odpovídal všeho na Krause úplně na stejnou otázku. Kdybych tam viděl vhodného kandidáta, tak bych nekandidoval. Takže já to dál nebudu rozpitvávat. Určitě uvidíme, kdo v tom druhém kole bude. Ono je také rozdíl mezi nejvhodnějším kandidátem a nejvhodnějším volitelným kandidátem. Tam pak už to bude velmi těžké rozhodování asi, pokud tam teda nebudu já. Takže asi tolik. To jste sice hodný, že to takhle říkáte, že jsme schopni něco vyřešit, ale my ty kauzy de facto neřešíme. My na ně jenom poukazujeme a medializujeme je a doufáme, že je někdo vyřeší, protože na základě toho, co zjistíme, tak je dáváme potom policii České republiky, respektive státnímu zastupitelství. To je ostatně také jeden z důvodů, proč já jsem nakonec se rozhodl kandidovat, protože to je přesně ten limit, na který nadační fond naráží, že v okamžiku, kdy podáte trestní oznámení v některé konkrétní kauze, tak pak už tím nemůžete dělat nic a musíte jenom čekat, jestli policie s tím skutečně něco dělat bude nebo nebude. Právě tak jako státní zastupitelství. A musíte jenom věřit, že jste narazil na dobrého policistu a dobrého státního zástupce, který má skutečný zájem tu kauzu vyřešit. Nemůžete mu říkat, tak jak jste daleko a dělejte s tím něco, a proč už ten člověk není zavřený, nebo proč už není vidět nějaký postup v té dané kauze a tak dále a tak dále. Takže nemyslím si, že bychom byli lepší než kdokoliv jiný. Možná máme víc informací, ale to je proto, protože nám prostě lidé asi víc věří, než věří policii, ale oni se tím ani netají. Když k nám buď to volají, nebo k nám posílají nějaké informace, nebo přijdou osobně, tak oni to říkají zcela jak si upřímně říkají, já už nemám za kým jít, protože já už jsem s tím byl, už jsem s tím vůbec všechny možné orgány, nikdo s tím nic neudělal, tak mi s tím aspoň pomocte něco udělat, vy aspoň to medializujte, ku příkladu. Jo. A problém je, když ti lidé chtějí být schováni. To znamená, že se k tomu jako nechtějí hlásit a bojí se té medializace, tak pak ta medializace je samozřejmě strašně ošemetná, aby to na ně jako neukázalo. Co se týče nejvyššího kontrolního úřadu a úřadu pro hospodářskou soutěž nebo na ochranu hospodářské soutěže,
To jste mi nějak neoponul. Já jsem řekl, že jsou to dobré orgány, ke kontrolní, které já s vámi souhlasím. I když musím říct, že nejvyšší kontrolní úřad po té, co o tom toto odešel z Řečeva pan Dohnal, tak si myslím, že se tam dost, no, jak se došlo k výraznému posunu k lepšímu. Právě tak jako došlo k výraznému posunu k lepšímu na státním zastupitelství, když o tom toto odešel pan Grigárik s panem Rampou a přišla tam paní doktorka Bradáčová, tak toto už se týká nejvyššího kontrolního úřadu. Bohužel se to nedá úplně říct o úřadu pro hospodářskou soutěž, i když by se teoreticky mohlo zdát, že v některých kauzách právě spojených teďka s MPSV, jak si se úřad pro hospodářskou soutěž pochlapil, abych tak řekl, a začíná se těmi kauzami zabývat, ale to je teprve taková opravdu vlaštěvička, o které si budeme moc za několik měsíců teprve říkat, jestli někam vede nebo ne. Takže tak. A když byl ta zatímce nehovoril spíš o ekonomické korupci nebo ekonomické zdání, považujete za podobnou korupci s zdáním politiky? Takže to je Ruska, případně nějaký jiný režim? No, tak co se týče WikiLeaks, já na to mám poměrně jednoznačný názor. WikiLeaks do jisté doby, a to znamená do doby, kdy v tom samém začátku, kdy uveřejňoval informace o tom, že dochází ku příkladu k mučení ve věznici Abu Ghraib nebo v Afghánistánu k mučení vězňů, tak asi plnil svůj účel. Respektive z pohledu jaksi informovanosti, protože myslím si, že pokud něčemu takovému docházelo, tak asi veřejnost by o tom měla být informována. Neměla by být informována ve zcela výjimečných případech. Pokud se to tam dělo běžně, tak nepochybně bylo správné, že se ty informace dostaly ven. V okamžiku, kdy došel tomu serveru tenhle ten typ informací, to znamená informace o jakémsi nezákonných postupech bezpečnostních složek a tak dále, a začal uveřejňovat ku příkladu diplomatickou korespondenci, tak si myslím, že už se dostal za hranu únosného, a to si myslím, že není dobré a že by nemělo být. Jo. Protože tam fakticky nebylo nic, pokud jste si dal tu práci a přečetl jste si pár těch depeší. Někteří lidé se pohoršovali nad tím, jak ti diplomaté mezi sebou mluví, ale to je úplně normální, protože to je považováno za privátní hovor. Doma každý mluví jinak, než mluví na veřejnosti. Já doma taky mluvím teda jinak. A není to samozřejmě diplomatická mluva, ale dělat z toho aféru, že se vyjadrují diplomaté o, dejme tomu, vládě některého státu nějakým pejorativním způsobem, to si myslím, že nemá vůbec žádný smysl. No, ale přináší to, myslím si, že v rámci těch bilaterálních nebo i multilaterálních vztahů to může přinést, prostě může to napáchat jenom škodu, nic jiného. Takže tam už byl, já mám pocit, že důvod uveřejnění těchto informací už byl čistě jen a jen poškodit Spojené státy a nesnažit se prostě odhalit něco převratného, ale skutečně jenom napáchat co nejvíc škod. Takže nemyslím si, že by se s tím dalo souhlasit v momentě, kdy se to posunulo tady do téhleté roviny. Co se týče politické korupce, tak možná, že tuším, na co narážíte.
Já mám tady poměrně omezený prostor o tom mluvit, protože v některých věcech ještě stále pro mě platí jakási mlčenlivost a jsem pod paragrafem, abych tak řekl. Historické vazby Ruska, nebo respektive bývalého Sovětského svazu, nepochybně vytvářejí velice příznivé klima k tomu, aby tady k něčemu takovému docházelo. Jo. Protože, co si budeme povídat, ty vazby byly budovány dlouhá desetiletí a je utopický si myslet, že prostě za pár let ty vazby zmizí. Navíc, když i naše společnost prochází nějakým vývojem a ta obměna, já si myslím, že kdyby došlo k obměně politiků, kompletní obměně politiků, tak že by to nebezpečí samozřejmě bylo daleko menší. Ale protože u nás de facto nedochází k žádné obměně, my už jsme tady pomalu jako skutečně tady se pohybují po naší politické scéně relikty, které jako 20 let nevytáhly paty ze sněmovny, nebo respektive z nějakých politických funkcí, a dokud tam budou sedět tyhle ti lidé, tak nepochybně tohleto nebezpečí hrozí. Ale nechtějte to o mě, abych říkal nějaká konkrétna, protože ani kdybych je viděl, tak bych je říct nemohl teďka. Ještě nějaký dotaz k tomu, nebo jenom... Tak ještě. Tak já začnu odpovídat teda. Toskánsko. Spousta lidí si myslí, že já jsem se plížil po Monte Argentariu a fotil jsem tam Mirka Topolánka v plavkách a Marka Dalíka bez plavek a já nevím, co všechno možného. Není to tak. Ta historie je velmi jasná, já jsem ji říkal mnohokrát, ale zopakuju, aby se nereklo, že něco tajím. Já jsem věděl, že bulvární deník, konkrétně to byl deník A v té době, že vyslal svoje fotografii do Monte Argentaria fotit vilu Marka Dalíka nebo Mirka Topolánka nebo pana Haslera, nebo jak se ten Lichtensteinec, jestli se nepletu, jmenuje. Takže jsem věděl, že ty fotky budou existovat. A můj rozhovor s tehdejším redaktorem, nebo vlastně současným redaktorem Mladé fronty Jaroslavem Kmentou, spočíval v tom, že jsem mu tuhletu věc řekl a on projevil ty fotografie zájem. A zeptal se mě přímo, jestli bych byl schopen ty fotografie získat. A já jsem mu říkal, že bych byl schopen ty fotografie získat, ale že to ode mě nemůže čekat, protože nepochybně AHA, který to tam fotí, tak budou první, kdo ty fotografie chtějí zveřejnit. Ale zároveň jsem dodal, že v momentě, kdy v AHA vyjdou nějaké fotografie v tom bulváru, takže pak se samozřejmě můžu poptat, jestli by nebyli ochotni nějaké další fotografie, které tam nafotili,
tak je dát a že vám je pak klidně předám. Ale že autorská práva na ty fotografie má deník AHA. Nebo je to deník? Je to deník. No a tak se také stalo, protože když si to vezmete zpátky, když budete mít tu možnost a projedete si tu historii, tak někdy v průběhu víkendu v deníku AHA vyšly fotografie z Monte Argentaria a teprve v pondělí nebo v úterý se objevila zpráva, že já jsem nabít Mladé frontě ty fotografie z ty totožné nebo respektive možná rozšířené vydání. Ale bylo to jen a jen na základě mé předběžné dohody s Jaroslavem Kmentou. Že potom Mladá fronta udělala to, že de facto řekla, Randák nám to nabízel, tak je věc jiná. Ale Randák jim to nenabízel, oni to z Randáka loudili. Jo. Když ne potom pan Kmenta, tak to bylo konkrétně, tuším, že pan Sirovátka nebo Sirovátko, já nevím, jak se ten redaktor jmenuje. Ale pak se prostě redakční rada v Mladé frontě rozhodla, že je to politická kauza, že to je druhé Watergate a že je potřeba říct, protože to není normální pochopitelně, že pan Randák to určitě dělá v zájmu nějaké politické strany, takže je potřeba uvést ten zdroj. No tak uvedli zdroj, že jsem to byl já, takhle vznikla celá kauza. Nijak jinak to nevzniklo. Ještě nějakou doplňující otázku? Ne. Co se týče té dnešní obžaloby, nebo respektive toho předání informace o tom, že jsem trestně stíhán, tak to skutečně jsem. Já jsem se to dozvěděl minulý týden, kdy mě velmi, velmi konspirativně se ke mně přitočili dva příslušníci policie České republiky a předali mi dopis s červeným pruhem. A to obvinění má spočívat v tom, že já jsem jaksi údajně vyžadoval nebo respektive zařídil únik informací o výši odměn nebo platu, teď už se nejsem jistý, jisté vysoké státní úřednice z úřadu vlády. Úřad vlády někdy v únoru podal trestní oznámení na policii. Policie to od února do října dělala. A zjistila tedy, nebo respektive myslí si, že zjistila, že zatím, že s tím já mám něco společného. Mě na tom zaráží několik věcí. Za prvé, protože to obvinění zní, že to neoprávněné nakládání s utajovanými skutečnostmi a s osobními údaji. Mě na tom zaráží to, že si nejsem vědom, a dokonce na to existuje judikát Nejvyššího správního soudu, že výše platů státních úředníků není žádnou utajovanou skutečností, že to je naprosto veřejná informace. Nakonec já jsem se k tomu vyjadřoval už v březnu, kdy se to poprvé objevilo, tak byl nějaký rozhovor na iDnes a já jsem říkal, kdybych ty informace měl, tak bych je bez váhání novinářům předal v té době, kdybych se k ním dostal. A zatím si stojím i teďka. A říkal jsem to dneska, protože dneska mi volala spousta novinářů a já jsem to všem říkal. Říkal jsem, já bych vám to klidně dal, ale já jsem prostě ty informace neměl. Takže důvod, proč je to jaksi medializováno teďka, to já se můžu jenom dohadovat. Jo, nechci z toho vyvozovat, byť se vyrojilo samozřejmě spousta nejrůznějších verzí a zamezení prezidentské kandidatury a politická objednávka. To všechno samozřejmě může být, ale já zatím nad tím nehodlám nějak spekulovat. Já jsem proti tomu podal stížnost v příslušném termínu. Uvidíme, jak rozhodne státní zástupce, jestli ta stížnost bude, protože podle mého názoru je to úplný nesmysl. Ono to nakonec i podle policie se nejedná o trestný čin, ale jenom o přečin. Jo. Takže i kdyby tam ty důkazy byly, jakože nejsou žádné, tak já nevím, jako co by to mělo znamenat. Jo. Takže v podstatě teďka já budu čekat, jak se vyjádří státní zastupitelství. Ale pokud státní zastupitelství rozhodne, že ta stížnost je oprávněná, no tak to celá ta kauza skončí. Pokud rozhodne, že se stížnost zamítá, no tak policie bude šetřit dál. Já předpokládám nebo doufám,
že mě předvolají k výslechu, že budu mít možnost u výslechu něco říct, anebo mlčet, uvidíme, co se mě budou ptát. A podle toho se dál zařídíme. No. A pak uvidíme, jak dopadne teda soud. No. A co se týče vlivu prezidenta na, na to prostředí korupční, tak já si myslím, že prezident má vliv víc než kdokoliv jiný. Paradoxně. Možná, že nemá ty skutečné faktické zákonné pravomoce, byť některé má, to, že stávající prezident nevyužívá, je věc jiná. Ale faktické pravomoce tam nepochybně jsou, které by mohly přispět k tomu, aby se s tou korupcí něco dělalo, ale má obrovský mediální vliv. Jo. No a konec to vidíte i teďka, já prezident ještě nejsem a mediální vliv mám jako dneska, kdybych si koupil nebo kdybych si zaznamenával všechny telefony, které ze kterých listů a ze kterých televizí mi volali, tak jako ten mediální vliv už jako kandidáta je gigantický. A jako prezidenta tam nás prostě nemůžou pominout. My se s tím samozřejmě na fondu potýkáme celkem běžně, že máme tiskovou konferenci a sedí tam Česká televize a my tam něco prezentujeme, nějaký případ a doufáme, že večer ve zprávách se něco objeví z toho a neobjeví se tam ani vteřina. A pak, když se ptáme, proč se tam nic neobjevilo, tak zjistíme, že to prostě někdo zakázal zveřejnění toho, nebo respektive někdo zatrh zveřejnění té reportáže. Takže a to se prezidentovi stát nemůže. No, že by někdo zatrh nějaký výrok prezidenta řekl v České televizi, no tak hele, to se to řekl prezident, no tak to my se na ně vykašleme. Takže prezident, ten vliv toho prezidenta je obrovský, samozřejmě. Takže bojoval bych všema možnými prostředkama, které zákon prezidentovi dává, a nejenom zákon, ale i ten, i ta pozice. Takže tak. Vy mi dáváte. Tak posun k lepšímu. Já jsem 15 let sice pracoval ve státní správě, ale v té státní správě, v té části státní správy, kde jsem měl možnost nahlédnout jaksi pod pokličku toho, co se děje v republice, jsem bohužel, musím říct, nebo ne, bohužel, bohu dík, jsem pracoval právě v těch letech, kdy vlastně nebylo zřejmé, kdo s kým o čem pro koho, abych tak řekl. Protože já jsem byl zaměstnán v bezpečnostní, nebo tehdejší federální bezpečnostní, později bezpečnostní informační službě v letech 92 až 96 přesně, což se krylo s tou první vládou Václava Klause. A odešel jsem z té služby, nebo hledal jsem si uplatnění jinde právě proto, že tam skutečně jsem měl možnost vidět, jak co se děje. Já o tom bohužel nemůžu hovořit, ale když jste v tom vlastním výkonu té služby, a protože jsem byl na odboru, který se zabýval ekonomikou, ekonomickými kauzami, potom tedy spíš ruským organizovaným zločinem, ale ono to velmi těsně jednu chvíli souviselo, tak to byl přesně ten důvod, kdy přicházel o ty iluze a zjišťoval, že ti lidé, kteří si ku příkladu dneska kupují hlasy na podpisové archy, tak předtím si kupovali hlasy voličů stranických. Jako. A to byl ten důvod, proč já jsem šel prostě z té vnitřní služby a šel jsem do služby vnější, která, to je na dlouhou nebo na delší přednášku, ale fakticky s tím vnitřním prostředím nemá vůbec nic společného. Vy se vůbec nestaráte, pokud jste v té rozvědce, tak se vůbec nestaráte o to, co se děje v republice,
Vy máte na starosti jediné, abyste získával informace v zahraničí, jestli té republice něco hrozí. Eventuálně, pokud probíhají nějaké privatizační kauzy, ku příkladu se zahraničními investory, jo, dejme tomu, já vždycky uvádím kauzu Unipetrol, kde tam byli zájemci z Kazachstánu, zájemci z Polska, PKN Orlen, tak to je práce pro rozvědku zjistit, zda tito zájemci jsou solventní, zda s tím mají nějaké nekalé úmysly, zda to nechtějí přeprodat a tak dále a tak dále. To je práce rozvědky. Ale není prací rozvědky zjišťovat, kdo koho uplácí tady v republice. Na to nemá zákonné pravomoci a nemá na to ani možnosti. Jo. Ona nesmí, fakticky nesmí na území České republiky vůbec působit. Ten posun k lepšímu v současné době samozřejmě vnímám. Ale byl bych velmi opatrný v tom, že neodvážil bych se říct, že to je jakýsi definitivní zlom a že se to zase nemůže, že se to nemůže zase zvrtnout někam zpátky, protože jako těch možností, jak to vrátit zpátky, já nechci tady být návodný, tak těch je strašná spousta. A dneska jsem si dokonce přečet někde, nebo včera jsem to čet, že pan Hrdlička chce kandidovat na šéfa, teďka nevím, jestli pražské ODS, nebo celé ODS dokonce. Tak to jako může se to dokonce možná i stát. Jo. A to pak se pohybujeme v úrovni úplně, to už nejsme ani na Balkáně, to jsme se prostě propadli daleko, daleko, daleko za Balkán. Jo. Takže ano, děje se něco, což je patrné především na státním zastupitelství, méně už v policii, protože ať... Já nechci hodnotit nějaké profesní kvality bývalého policejního prezidenta, ale to, jakým způsobem byl odvolán, co bylo za to za záminku, jo, je tak otřesný případ, že to se může stát de facto každému policistovi. A ty policisté fakticky nemají v současné době žádnou jistotu a nemůžou cítit prostě žádnou vlastně existenční jistotu, že na ně někdo něco takového neušije. Protože existuje tady jakási generální inspekce bezpečnostních sborů, která jako nemluvíme si, já se tím netajím. Jo. Já jsem to říkal už mnohokrát. Podle mého názoru tam se stáhli lidi, tam se stáhli to nejhorší z celé policie, řekl bych. A ti lidé dostali do ruky neuvěřitelné pravomoci. Navíc asi se dá předpokládat, respektive je celkem prokazatelné, kdo ty lidi do všelijakých funkcí jmenoval. Takže já si nedělám iluzi, že by nebyli nějak politicky motivováni. A jestliže oni jsou politicky motivováni, tak ta policie je fakticky politicky kontrolována. Protože když někdo ukáže a pošle generální inspekci bezpečnostních sborů na ten daný případ, na toho daného policistu, tak na něj vždycky něco vyhrabou. Jo, ať už je to neoprávněné užití služebního vozidla, neoprávněné účtování nějakých zvláštních fondů nebo něco podobného, vždycky tam něco najdete. Nikdo v té policii není prostě dokonalý úředník, který si vede všechno úplně pečlivě. Zaprvé na to nemá ani čas a za druhé to nejsou typy lidí, kteří by byli schopni to dělat. Takže to si myslím, že jako já bych ještě předčasně nejásal, ale já bych tady jako netančil, protože by se mohlo ukázat, že to je opravdu předčasná věc. Tak, stačí takhle. Jo, tak tomu jsem se chtěl vyhnout a naštěstí jsem tak. Já jsem myslel, že na to zapomeneme oba. Já jsem na to zapomněl. No, nevidím teda takové politické uskupení, popravdě řečeno. Nevidím. Takže to je taky důvod, proč... Všichni mě říkají, že jsem říkal, že do politiky nikdy nepůjdu a teďka kandiduju na prezidenta. Já prezidenta jako politika nevidím. Já vidím prezidenta jako pozici nad politikou a byl bych strašně rád, kdyby, když už to teda nebudu třeba já, tak aby to byl někdo jiný, ale kdo by takový byl. Ale do politické strany. Nevidím nikoho takového, protože já vidím, jak dopadají všechny ty. A myslím si, že je spousta lidí, kteří do té politiky šli s nějakým zanícením.
jako vždycky se to nějakým způsobem zvrtlo. Takže systém politických stran v našem státě je prostě systém, který je zjevně špatný, ale ono to bylo taky daný jaksi volebním systémem. Kdyby byl možná většinový volební systém, možná, že by to bylo jinak, ale já to nějak nechci hodnotit. Takže tak. No, já začnu tou cizinou, jo, protože to je, a od toho se dostaneme k České republice. V cizině, já si myslím, že není velký rozdíl v těch právních normách a v té legislativě. Co je obrovský rozdíl, je vymahatelnost práva. U nás není žádná. Jo, a proto je možná ta korupce. Kdyby se lidi báli, že za korupční jednání budou postiženi. A naopak, kdyby se lidi nebáli z toho, za to, nebo oznámit korupci, a nebáli se, že přijdou o místo, u příkladu, tak, nebo že budou dokonce sami trestně stíháni, jako se to stalo Liboru Michálkovi jednu chvíli, teď už to teda pominulo zase. Ale tak bychom se samozřejmě posunuli daleko a velmi rychle dál. Jo. V Americe, ku příkladu ve Spojených státech, jako není možné, aby se, když bude někdo obviněn z korupce na některém státě, tak aby se guvernér daného státu zastal proti policii nebo proti FBI nebo proti něčemu takovému. Veřejně. To by bylo absolutní a okamžitý konec politice. U nás je to běžná praxe. Jo. U nás policie obviní Vlastu Parkanovou a Miroslav Kalousek z toho udělá one man show, kterou úplně nevídanou. Neváhá jmenovat policejního vyšetřovatele, neváhá osočit nebo respektive označit za idiota, za slabomyslného, já nevím, co všechno možná. Něco nepředstavitelného. To jako nikde jinde ve světě, na to nikde jinde ve světě, respektive asi někde jo, ale na západ od nás, nebo na to nemůžete nikdy narazit. Takže vymahatelnost práva je to základní. Ono se to, jako tady jsme na ekonomické půdě, ono se to samozřejmě odráží i v té ekonomice. Protože když budete mluvit se spoustou biznismenů nebo se spoustou lidí, kteří jsou jaksi v obchodu, nebo v ekonomice zainteresování, tak vám řeknou, do České republiky my investovat nebudeme, protože tam jako zmařená investice a nikdo se za nás nepostaví. Protože tam ta vymahatelnost práva je nulová. A ona skutečně je nulová. Takže podle mého názoru by stačilo, kdyby ty právní normy, které skutečně jsou, byly dodržovány a ty právní normy, které jsou, tak by byly taky, nebo podle těchto právních norm by ti lidé byli také postihováni. A potom naopak, ti lidé, kteří v sobě najdou tu odvahu, že na něco upozorní nebo na něco poukážou, tak aby byli třeba odměněni a aby se na ně veřejnost nekoukala jako na práskače, což je dneska běžný, naprosto běžný jev. Když dokáže nejbližší okolí Václava Klause, konkrétně pan Jakl a pan Hájek, říci o Liboru Michálkovi, že to je prostě práskač, ze kterého se jim dělá špatně, a takhle to doslova bylo řečeno, tak to přece není normální, protože ten člověk fakticky nic neudělal, jenom upozornil na to, co se na daném úřadě nebo na daném fondu životního prostředí dělo. Náleží mu na to odměna. Dal mu nadační fond, on by měl dostat, kdyby u nás existoval zákon jako ve Spojených státech, pardon, tak on by měl dokonce nárok na určité procento z peněz, které tomu státu ušetřil. Ve státech je to dokonce až 25% z té dané částky. Ušetříte miliardu, máte 250 milionů.
a nemusíte se pak už starat v podstatě o nic jiného. To je určitý motivační činitel a musí to samozřejmě být prokázáno, že jste skutečně ty peníze ušetřil, ne? Že si každý přijde a řekne, já jsem vám ušetřil tady 100 milionů, tak mi dejte 25. Jo. Ale takový zákon by samozřejmě byl, ale to u nás je z říše pohádek a z říše snů. Takže tolik. Tak to je pro dnešek vše. Já děkuji panu Randákovi, že dnes byl naším hostem. Děkuji vám, že jste přišli a přeju vám hezký zbytek večera a třeba se tady ještě někdy zase uvidíme. Naschledanou.